Na každé ráno pije Actimel. Jsem ráda, že mohu dělat to, co mě baví. Ale je to náročné. Proto se snažím zdravě jíst a každý den dobře odstartovat. Každé ráno tak začínám pitím Actimelu na lačno. Díky ověřenému množství 10 miliard unikátních kultur pomáhá Actimel posilovat přirozenou obranyschopnost. A jak startujete svůj den vy?